Jo, Jo! pojď. Oh my god, Nahoru. topím se. To netopa, Topím pojď se. nahoru. Kde je ta díra? Já nevidím. Ty nevidíš Je díru? velká, obrovská. Jo, Oh, vidím. super. Ty jo, wow. Tak pojď tady na ten led. Počkej, počkej. Jo, tady, už to vidím, už to koukám. Hop, a jo, dobrý. Tak to byl teda náročný úkol hned ze začátku. A Jsme tady, jo, zabili. tady, dívej, tady něco je. Další díra. Ne, Tady jo, jsem ten... se... Ty, Oh! co se... Já jsem se málem po... Co to bylo? Vstupte do Santovy dílny. No já si hádám toto. Santova dílna, wow! Tak to ne. Santo... Hej, tady jsou stromky. Dárky! Dárky! Dárky všude! A se stojím na stromku. Hádám, že budou asi Vánoce. Fakt? Já myslím, to jo. A Co to možná tady jo, máme? člověče. Počkej, co tady? Tady jsou nějaké čudlítka. Push Čudlítka. button. Jo, Smažný takže čudlítko. abyste dostali minecart. Tady Aha, jsou a to abychom koleje. stretli. Tady pojedem kolejema. No, takže vyvoláme minecart. Jo, jedeš první? Tak jo, počkej, já si ho tady dám nahoru. Tak, Pusto. nasednu. Au, au! Jeď. Dobře, jedu. To je důležitý. Jedu hned za tebou. Okej. Na to není moc nahlas, doufám Oh, to. ty Dobra. efekty! Oh, Co to tady je? tak to nejde. Au, To je wow. úplně nějaký retro tunel. Tak to je madec. Jedem! Ty jo, já Jak se se to nějak moc motá? vlním. Ty levitující, ty To byla jo, ta včerejší koleje. akce, Gordy. Marvelous! You made it to the factory! Dot dot, what are you doing? Explore! Take a look around my exquisite factory, young elf. Although, try not to touch the self-destruct button now. You need to make your way. Teď nám Santa vypad trošku. Ne, až teď. Aha. Oh, just Ference. Nothing to be worried about. Right, where was I? Ah, yes. Need to get one of the power cores back online. The generators are located upstairs, but unfortunately the stairs no longer exist. Come along then, you have business to attend to. Remember, my dear elf, the fate of Christmas lies with you! Tak dobrý, jsem zase nám pak objevil zpátky, ale Počkej. teda pochopil, co máme tady dělat? No, prý vypadlo nějak energie nebo co a máme a generátor je nahoře, Nahoře, nad ale teď náma, to patro nějak prý neexistuje, ale už říkal, nebo co? neexistují schody, Jo, nejsou schody. schody, aha. Takže musíme přijít na to, jak nahoru vyšplhat. Co tady máš? Tady nějaká... Dozlobil, tady je list těch Tady lidí, kdo je list zlobil. asi kdo zlobil, tyjo, To počkej. by i to... Všichni zlobili, no. A Smůla, prý sad error, blink. overflow. Je nám jako líto, že jste zlobili, ale... Bohužel. To tak prostě je. Tak jo, jdeme teda... Oh, koukej, dobrý joke, ne? Tak Tak to to je ne. hustý, to je hodně hustý. Je tady bedna schovaná. Co tam je? Boty a Splash Potion of Harming a Regeneration. A já beru pavučiny. Já mám kovový boty. Takže my se máme dostat nahoru. Nějak, no, ale Tady ty je taky další bedna. bedna. Botičky jenom. Tak já si dám taky Tady, ne, botičky. tady je něco jiného, to není bedna. Dobrý, co je tady? Santa VIP. Tady jsou VIP Santové. To je nějaký klub Počkej, Santov. počkej, co? Aha, je to zablokované, já jsem se tam proskočit. A nejde. Dávejte si pozor na prsty. Já myslím, že bychom měli tady přelézt přes ty plás. Jo, přes ty pásy musíme prolézt. Přes pásy? No, jsou pásy s dárkama. Jo, vlastně, aha, už jsem to pochopil. Já už jsem na nich skákal takhle, ale jako... Vidíš, to se jako balí a teď tady jsou už zabalené dárky. Jaj, to je Tam padají husté. dolů do nějaké doury. To Co je... tady? Santova Víta. dílna se vším všudy, tyjo. Tady je něco s výtahem nějaká cedule. Schody? Ne, tady Kde je bedna. máš, kde máš výtah napsaný? Oh. Já mám duší Vánoc. Dívej. Soul of Christmas? The Christmas Spirit. Počkej, něco tady to bude. To je ono, to je ono. Já to cítím v kostech. Cítíš Jo, to v našel jsem asi kostech? cestu. Hej jo, tady je cestička. Oh, Ty spadl jsi. Stane se i těm lepším. No jo, ty jo, tak já tam aspoň budu první. Oh, ale tak tady je to fakt jako těžce rozbourané. Já to ještě trošku proskoumám tady dole, ale jestli jsme tady něco neminuli. A vypadá Já to, vím že kudy, já minuli. vím kudy asi. Co jsme minuli? To mi Poklad. dolů? Něco jsem našel, nějakou... Nějakou kancelář a že to prý není ale power core, že jsem hlupák. Tak to je špatný, tak pojď nahoru. A já už teď tady čekám, protože teď nevím kudy, ale tak tady to vede dolů, tam nechci, ale Za tady tebou. nejsem si úplně jistý, jestli to jako přeskočím a Jo, to jestli jo. zvládneš, já ti věřím.
Jo, našel jsem cestu. Počkej, díval se z toho z okna. Tady na začátku, když jsme přišli přes tu... Nekoukal. Přes ten parapet, tam je obrovský sněhovák. A já si teď jenom dívám, jak mám brightness, kde to najdu, na bright, Mám to trošku takový tmavší. Já mám právě 80% jenom. To je doporučené nastavení mapy. Aha. Hej, pojď tady. No, musíš to přeskočit. Ty bláho. Tady? Ale aha. Prostě ta továrna je úplně epická, to stavili borci nějací. Jo. A tady už máme nějaký. Tady už je vlastně to druhý patro. Je to tady je. Nefunguje dolů cesta, tady výtah, no. Nefunguje, dobře. Výtah nám nefunguje. Já jsem se chtěl projít výtahem. A co máme tady? Hustý. Tady je prostě nějaký technologický centrum. Power Bay. Jo, jednička a dvojka, takže toto máme jo, vidím, no, tam je nějaký generátor. Takže dva Power Santy. Takže dva Power Santíky, které dáme semka a semka. Tady ty počítače jsou boží. Ty počítače jsou luxusní, to je jako frajeřina. Tady, hej, počkej, co to tady máme? Tam je nějaký, tady hromada beden. Budeme prohledávat bedny. Pavučiny, Pustý. Mám heal splash potion. Já ti ukážu za chvilku, co jsem našel já. Tam to nejde? Horně nejde, no. Dívej se. Vrátit moje. Co to máš? Omega, hustý. Ne, já mám elfský. Já jsem spokojený. Takže teďka máme nějaký kalhoty. ty kalhoty? Ne. Já jsem našel splash potion of healing. Taky několik už, no, u sebe. Teď právě koukám, kde jsou ti powersantové. Tady máme jít. Jo, tady ještě něco. Oh, slime block. Hej, to potrubí, koukej na to potrubí. To potrubí je totálně boží, ale... To pořád nevím. Wait, jak dál? Musíš skočit dolů a na něco. Vím. Tak tady je to jako čudné celkem. Není to nějaké čudlítko, co bychom měli zmáčknout, aby nám to něco otevřelo? No asi jo, protože tady se nikam jako dostat nedá. To je podezřelé. Zkusím se vědět k tomu výtahu. Já se podívám, jestli tady třeba není nějaká bedínka, na kterou bych jako měl dostat. No doufám, že tady nemáme to potrubí skládat nějak jako puzzle. To asi nejde, ne? Pojď zkusit to. Ne, nejde. Jako že bych na to třeba pravým kliknul, to nejde. Tak jsme po asi 40-minutovém řešení problému zjistili, že problém je v tom, že máme špatně nastavené na serveru render distance, tak jsme to teda opravili a jo. Můžeme prostě skákat. Jsme inženýři a vyskáčeme tady po slime blocích. Hej, prostě jsme to řešili nehorázně dlouho a teď nemůžu dostat se dál, tak. Up, tyjo, wow. To v tom byl ten problém, tyjo. Jo, tady nabíhá už ten speed boost, se dívám. No. Tam je nějaký. Já jsem to nedal! To je mazec, je to nejvíc těžký, ale přeskákat. On se to zdá jako, že je to v pohodě. Tak. Počkej, já op, tady jo, jako, jsem op. V tom tunelu. Ne, jsem si vypadl kvůli tomu speed boostu. Já jsem tady, ale nějak divně to bliká. Oh my god. To nechce. Počkej na mě, už letím. Tady nějaká láva. Bliká, jak se to pořád nučí, zapíná, vypíná ten jump boost. Jo, tak když půjdeš sem, tak se to spraví. Pojď sem, tady už je lepší, co? Dobrý. Wow, tak, tady nějaká cedulka. Handful, jo, že to asi je nebezpečné. Nevadí, YOLO! Ty jsi umřel, nestratí věci. Počkej, ne, tady nestratíš věci. Ne? To je dobře. Tak jo. Já jsem v tom tunelu, výborně, jsem tady. Hustě, tak to je hodně propracované. Tak. Jdem, YOLO. YOLO. Tak jo, znova. Sakra. Co taky spadlo. To je zlo. Počkej, jdu taky. Takže nestrácím věci, to je super. Au, ne, sakra. Ne, to jsem umřel. To bude dlouhé. Ten speed buff, ty kokos, tak to ne. To ještě ty slime bloky, jak tady zavazí. To nechceš. Pozor. Ne, to nepřeskočím. To musíš po jednom, fakt musíš po jednom a vždycky se zastavit. Hej, tak to je mazec. Jsem si ičetl manuál, jak jakoby jo, na to, no, ten ten level, tak to je napsané, že prý to máš probíhat na jeden náběh. Ne, to nejde.
Teď neuvěříš, jak jsem umřel, prostě se mnou se běhl do té lávy z toho respawn pointu. Musím pořád shift, mě teďka napadlo, že jsem ho teďka nekoužil. Jo no. Já jadu YOLO. Já jsem to dal na jeden zaběh, já jsem to celé prostě prostřednil. Ty kakas, dobře ty. Jo, jsem na konci. Tak počkej. Ještě prostě já? To proběh, tam se ty maličké dají skočit dva za raz. Nedaj. Daj, jsem to proběh. Nedaj. Dvakrát. Já to skočím tak, jak chci já. Tak, ho, jsem tady. A co tady, co to? To je nějaká bedna. Jak jsi to přeskočil, to nejde. Tam je ten, to jedno místo, kde se to dá přeskočit. Tady? Ne, tady, normálně, rovně. Aha, ty kokos, to myslíš jako, že dám, jo? Nebo možná ne. Skill, jak nevím. Tak pojď. Už fičím. To jste pravděl, že nevím, kdo se tam dole. Oh my god. Dobře, tak toto je na mě asi moc hardcore, tyjo. S tím boostem. Ne, počkej, já to dám. Já to dám, já si věřím. Tak. Ne, bože, nesnáším tady ty mapy. Za chvíli to přeskáču. Dobře, TP. Gordon tu fistík, tak. Počkám, až zmizí ta zpráva. Já si stáhnu na o 2000 let později. Obrázek. Tak jo, všechno jsem to přeskákal, všechno legálně hlavně. Ano. Tak, co máme tady? YOLO! Máme jít dolů? Ne. Co je tady, jo. Počkej. Jo, tady, za mnou. Tady je bedna. Já vím, co jsem vybral. Ty jsi normálně napřed. Tady se dá přijít, já se zkusím pát dolů. Wow. Aha, jak jsem si to myslel, tady nic není. Takže prostě nahoru, zpátky. Zase nahoru. A to není ne, ten samý, kde jsme byli. To je jiný tunel. To je jiný tunel, no. Jak jsi tam vyskočil, to nejde. Tady musíš do té boční chodby. Počkej, jo, tady jsou ještě dva takhle. Pojď. Už fičím. Fič, tady. Počkej, hledám, kudy se dostanu na vrch. Hned vedle tebe, po tvojí pravici. Tak. Teďka. Pojď. Za mnou. Tady. Ne, tam, tady. Tady nahoru a teď za tebou, tak. Výborně, teď. Doleva, doprava. Doprava. Vpravo je nič, aha, okej. Okay. To jsou úplně nějaký, jako, potrubí, jo, to je, víš? To je zase boční tunel, no. My prostě procházíme potrubím, to je husté. Husté. Počkej, já chci taky nahoru. Jak se sem dostanu? Hej, to skákání ve těch slime plocích, tyjo. Hop, bez... oh. Wow! Tady je nějaká... Obsidian generátory. Oh. Ne. Vypadá to jako, že trubky jsou vypnuté, zkusíme zatáhnout nějaký ten svých páček, dokud se nerozsvítí světla. Jo, takže máme... Zatáhni všech... páčku. Já bych řekl, že to necháme na druhý díl, ať se mají naši diváci na co těšit, takže... Tady toto necháme příště, ty. My si tady budeme hrát, no. Takže my doufáme, že se vám mapa líbí, že protože je úplně epická a je vylepšená všema vymoženostma. Už se těšíme na další nějakou nahrávku, co nám tady pustí, protože ty jsou luxusní, jak to je namluvený. Doufáme, že se budete dělat příště, pokud se vám to líbilo, tak dejte třeba like nebo odběr. A no. Napište nám třeba, jestli si zahrajete tuhle mapu, možná jsme vám měli říct, ať si spíš zahrajete vy a pak se až podíváte na video, ale tak pokud chytřejší už to udělali. Mějte se hezky, uvidíme se, uslyšíme se příště a čau vec. Čau.